Ahoj, já jsem Helmut, opravář komínu. Ahoj, já jsem se právě osprchovala. Tak jdem na to. Jo, dobrý, ty to děláš jako královna. Ne, tam se to nevejde. Vejde, neboj. Au. Daj. Bojuj, já lutu truhlu. Skvělý, skvělý komplet. To je tým Morťák, co je, ty vole? Dobrý, už jenom rukavice si vemu a budu pomoct. Pohodě, chceš hýlíček? No, chceš hýlíček? No, jako, já si sednu asi. Co to tady za těch milušti? Jo, ten firebomb mě mám spálil, ty vole, celé. Mě nejvíc sere, že jemu nevadí prostě, že mu tam leží nějaký skurvený drát. A jo, to vůbec nesere. Ty píčo. Tady vidíte, proč se to má držet kleštěma. Seš kokot? Ty píčo, koukněte. Jak mu to šlo těsně kolem tý... Ty píšťalo. To si nemusel vyvrtat. Jo, to mohl jít do nohy, no. Co tu chceš? Já s tebou udělám bílou kočku. Ať jde pryč. Mám s něčím boknout a uteče. Kde je? Ale kočka jsem byl nějaká za náma. 50 leta. Tak jo, dobrý, no, tak jsme se pobavili a... Jele, pracek, nevycválenej. Chy, kakakláš, děje se jako štercec. No, dobrý den, tady je táta Laurinky, no. Ano. No, tady vypouštějí ohňostroje, ano. A vada se nám dá, kurva! Máte sem prej jet, Laurinka říká, že to prská a že už jedete. Už jedou policajti sem, jo? Nedělám, už jedou. Pouštíte už maják. Že se má Laurinka, že má čekat na to. Dobře, naschle. Už zavěsil. Co? Tyme... Nedělejte to, nebo zase bude někdo říkat, vole, že nejsem vtipnej do piči. Tak počkej, takže, jdem na to, jo. Prej jsme udělali 4 až 5 hvězdiček. Ty píčo, vole, se šití jebe majku, takový šulín, vole. Santa v září, okej. Okay. Santa v září do piči. To mě poser záda. Co vyhukuješ furt? No jo, že mě to překvapuje, blondýna. Sorry, omlouvám se všem blondětým ženám v chatu, promiňte, já jsem tak nemyslel. Tak...
Ale skoro to bylo podobný, ne? Jako trefil jsem to docela. Tady jsou truhly. Ty vole! Co jsi to udělal? Nepůže! Pavoučci, pozor! Drhej! Boje, jste pod kontrolou! Tak to je pod kontrolou. Já jsem myslel, že bait bude v té kleci, vole! Ježiš, to je příjemný, až to mě rýba. To je příjemný, ježišmarja, Josef, ještě. Trochu to bolelo, ale je tam díra. To jsou moje bubáci, hele. Vem hadr. Vem hadr do biči. Oni mě tam honili jak nad mutou kozu, vole. Takové, víte co je jediný štěstí? Že jsem vem neměl hadr. Pivo a nikomu jsem to nenes, vole. Na dobráka nenarazíte. No tak se čurák, no. Prostě na dobráka nenarazíte, ještě vybere to nejhorší, co tu je a udělá vám toto, ty vole, jo. Prostě to je, vole, má. To je dobrák od kosti, ty vole. To je dobrák od kosti, vole. Edu! Ještě bych chtěl tak říct, je, že... Rusku, končíme. Ještě bych chtěl říct jednu věc, že jestli na mě někdo bude chtít dělat reakci, no to bych chtěl tady zdůraznit, jestli na mě bude chtít nějaký bobek dělat reakci a je mi jedno, kdo to bude a bude na mě to, že jsem to nemyslel zlé, ale pokud na mě bude někdo dělat nějakou zlou reakci, že jsem píčus, namyšlený a nadutej, tak mu stejně vyřídím, že je kokot. Že jo? Jo? Jo. Photo.